Ahoj a krásný den. Já jsem Dan Višňák, autor projektu eShop Restart, ve kterém ukazuji českým i slovenským e-shopům, jak dělat tenhle ten biznis jinak, respektive jak ho dělat pořádně a aby to mělo výsledky. Dneska se podíváme trošku na zoubek komunikace na e-shopu, ale trošku z jiného pohledu. Tak pojďme na to. Tohleto video je víceméně zároveň částečně taková ochutnávka pro vás z nové verze mého programu eShop Restart, takzvané varianty 2.0, kterou jsem právě dneska dotočil a teď už mě bude čekat jenom v úzovkách fáze finálního zpracování natočených videí a pak to všechno poletí rovnou k vám. Ale dost bylo povídání, pojďme rovnou se pobavit o komunikaci na e-shopu a já bych řekl zřejmě trošičku jinak, než jste možná čekali. Já kolem sebe často slyším od e-shopařů v rámci komunikace takový poměrně rozšířený argument, a to takové to klasické, no jasně, tohoto všechno zní krásně, ale jak to mám zvládat? To bych se musel naklonovat, anebo bych musel naklonovat můj tým na zákaznické podpoře, kde už teďko nestíhají. A ještě, aby reagovali do 15 minut na e-maily, anebo na live chatu do pár vteřin. To je naprosto nereálné. Ano, jedna z klíčových zásad, kterou jsem říkal v rámci mého programu eShop Restart, kde jsem zhruba v 5 videích naprosto konkrétně rozebíral všechny klíčové zásady kolem komunikace na e-shopu, tak tohoto byla jedna z těch věcí. Pokud chcete, abyste opravdu díky komunikaci dokázali krásně a přirozeně růst a zároveň jste díky ní dokázali navýšit velmi efektivně váš zisk, tak přesně k tomuhle tomu musíte postupně, ale velmi rychle dojít. Odpovídat na e-maily, ideálně do 15 minut a na chatu, do pár vteřin. Ale tohoto téma, hlavně konkrétně, jak to zvládat, řeším podrobně v nové verzi programu eShop Restart. Teď pojďme zpátky k této myšlence, respektive názoru e-shopů, kteří říkají, že to nejde stíhat, zvládat, anebo jakkoliv to nazveme. Víte, jakou mám pro tyhle ty e-shopaře odpověď? Úplně jednoduchou. Neschopný vysvětluje a schopný oznamuje. Chcete výsledky anebo výmluvy? I v tomto případě dostanete přesně to, co budete chtít. Stačí si vybrat a ono se to pak opravdu stane. Pokud chcete pokračovat ve výmluvách a hledání důvodu, proč něco nejde, tak můžete tohoto video s klidným svědomím vypnout. V tomto vám totiž neumím poradit. Ale pokud hledáte cesty, jak naopak komunikaci zvládat i při velkém náporu efektivně, tak jste tady správně a pojďme si to trošičku rozebrat. A ještě než do toho skočíme, jak se říká rovnýma nohama, tak si dovolím jednu takovou malou statistiku. 78% zákazníků je u vás ochotno utratit více, pokud jim poskytnete skvělý zákaznický servis. Víc už dodávat nebudu a pojďme se raději podívat na názorné ukázky, jak si samotnou komunikaci nejen zefektivnit, ale také využít přesně k tomu, abyste díky ní měli jak spokojené zákazníky, tak zároveň parádně podporovala vše, co děláte a v konečném důsledku vám generovala vyšší zisk. Chcete ode mě dostat hned první tip, jak na to? Tak tady ho máte. Začněte pracovat se šablonami a řiďte se pravidlem, které jsem pojmenoval interně pravidlo 2+1. Už jenom tohle to vám dokáže výrazně pomoct a vaši komunikaci i výsledky zefektivnit na všech frontách. Co přesně znamená pravidlo 2+1 a v čem vám dokáže při komunikaci pomoct? Já jsem se s tímhletím jednoduchým pravidlem, nebo jsem s ním začal pracovat už víceméně na našem prvním e-shopu, který byl největší hokej e-shop u nás 7 let po sobě. Tam jsme v týmu měli výrazně více lidí, než aktuálně na mém současném e-shopu xtraining.cz, který je víceméně postavený z velké části na mě, aspoň co se komunikace se zákazníky týče. Tím chci říct to, že tohle jednoduché pravidlo, o kterém se teďkon bavíme, funguje skvěle a stejně dobře, pokud máte větší e-shop a na zákaznické podpoře jednotky nebo klidně i desítky lidí a stejně dobře bude fungovat i ve chvíli, kdy všechno děláte klidně z pozice takzvané one man show. Princip tohoto pravidla je naprosto jednoduchý. Pokud vám zákazník napíše a je to jenom jednorázová věc, to znamená, že už tenhle ten konkrétní dotaz nedostanete nikdy znovu, no tak prostě jednorázově odpovíte, odpověď tomu zákazníkovi odešlete a je to vyřešené. Víceméně klasika. Dotaz, odpověď. Nazdar. Pokud ale stejný dotaz dostanete kdykoliv znovu, to znamená, dostali jste ho už někdy a nyní jste ho dostali podruhé, tedy 1+1 jsou 2,
tak si píšu odpověď, ale už si ji automaticky uložím do šablon odpovědí a kdykoliv mě na stejnou otázku se zeptá jakýkoliv zákazník v budoucnu znovu, v tu chvíli se už automaticky aktivuje tohleto pravidlo 2 plus 1. To znamená, vždy už odpovídám pomocí šablony, kterou jsem si pro tenhle ten dotaz vytvořil. Tady je důležité, abyste si opravdu poctivě ukládali a tvořili odpovědi na otázky, které vám zákazníci dávají a které se opakují. Na začátku je to určitě práce navíc. Aspoň to tak může připadat, ale ono to ve skutečnosti je úplně obráceně. Vy díky tomu pravidlu získáte hnedko několik výhod. Za prvé, obrovsky si zefektivníte vaši práci, to znamená, nepíšete ty věci pořád dokola a dokola. Potom zákazník zároveň dostává naprosto detailní a přesné informace. Tady myslete na to, že je důležité si ty odpovědi sepisovat vždycky v klidu, dát tomu ten čas a prostor. To znamená, aby ta odpověď byla co nejvíce podrobná a detailní, napsali jste v ní všechno důležité, no a pak ve chvíli, kdy budete pod tím pomyslným tlakem času, tak i tak dokážete zákazníkovi podat skvělé informace díky tomu, že už máte tyhle ty otázky takhle podrobně sepsané a připravené na ně vaše odpovědi v rámci těchto šablon. No a tou třetí a také velmi důležitou výhodou, kterou díky těm šablonám a pravidlu 2 plus 1 získáte, je to, že odpovědí na dotazy, které budete zákazníkům posílat, získáte těmito odpověďmi výrazně lepší konverzní poměr, než jste dosud měli. Je to logické, odpovídáte rychle a zároveň tak, že si návštěvník nebo člověk, který vám položil dotaz, řekne wow, super. Víceméně už nebudu nikde nic hledat a nebudu nikam psát, protože jdu objednat, protože jsem se za prvé dozvěděl všechno a za druhé tady jasně vidím, že tenhle ten e-shop se tomu opravdu věnuje a rozumí tomu. Zákazník vám zároveň v tu chvíli a v tenhle ten moment věří úplně jinak. Působíte úplně jinak na jeho vjemy a emoce, na důvěru a tak dále, než když byste mu napsali nějakou v úzovkách lajdáckou odpověď nebo odpověď, která by byla hodně špatná. Proto věnujte čas do samotného vytvoření těchto kvalitních šablon vašich odpovědí. Tahle ta investice se vám násobně a násobně vrátí. A jasně, pokud máte na zákaznické podpoře víc lidí, tak všichni musí mít k těm odpovědím přístup a musí s nimi pracovat a postupně tam přidávat nové a nové odpovědi na ty otázky vašich zákazníků, které se budou opakovat. V programu eShop Restart, respektive v rámci dalších videí v tomto programu, pak ukazuji, jak si ty šablony můžete jednoduše uložit třeba v rámci vašeho e-mailu, abyste je na jeden, maximálně dva kliky dokázali hnedka vložit do vaší odpovědi ve zprávě zákazníkovi a nemuseli jste je nikde hledat. Zároveň tam ukazuju v těchto videích, jaké případně další cesty můžete v rámci tohoto směru využívat. A také tam ukazuji takový fígl, jak dokážete prakticky, řekněme, 8 z 10 odpovědí vašim zákazníkům na dotazy přetavit v objednávku. Tuto techniku, když jsem objevil, tak to pro mě byl naprostý, jak se říká, game changer. Prostě jednoduše zákazníkům natočíte odpověď na video, kde jim všechny věci ukážete a popíšete. Tím naprosté většině vašich zákazníků, nebo v tu chvíli ještě návštěvníků, doslova vyrazíte dech a vaše šance na prodej díky tomu vyletí téměř na 100%. Tohleto se vyplatí hlavně u dražších produktů a funguje to fakt skvěle. No a pokud si říkáte, že je to kravina, že rozhodně nemáte čas natáčet videa a pak je zpracovávat a posílat je zákazníkům, no tak máte pravdu. Ale já nemyslím, abyste tyto videa točili na telefon a pak si to klasicky někde v nějakém programu sestříhávali. Já vám ukážu metodu, kterou to zvládnete ještě rychleji, než když byste zákazníkovi tohoto všechno popisovali klasicky textem do e-mailu. Opravdu, jak jsem říkal, tohoto byl pro mě naprostý game changer. Tohle je další tip týkající se e-mailové komunikace. Já sám jsem tohleté vychytávce, jsem ji nazval kouzelná věta. O co přesně jde? Je to další detail, který opět budeme-li se bavit o tom, co dokáže zákazníkovi vjemy a emoce nebo jeho finální rozhodovací proces, důvěru ve váš e-shop, víceméně cokoliv, posunout o další, často výrazný kousíček na těch pomyslných jazyčkách vah na vaši stranu. A jak tahleta věta vypadá a v čem spočívá? Já vám ukážu, jaký používáme u nás na našem e-shopu, a vy si do ní samozřejmě doplníte váš sortiment. Tohle je čistě pro představu. Ten princip je každopádně úplně jednoduchý. Na konci každého e-mailu přidáte místo takové té klasické věty
která zní třeba jsme s pozdravem, větu typu a teď situji tu naši variantu, kterou zákazníkům posíláme. U nás tahle ta kouzelná věta, poslední věta každého e-mailu zní přesně takhle. Pokud budete mít jakékoliv další dotazy, kdykoliv mi můžete napsat anebo zavolat. Rád vám se vším poradím a zodpovím všechny otázky, které budete k tréninkovým pomůckám mít. Samozřejmě, pokud vás je v týmu více, tak to hodíte do množného čísla. Tu větu si logicky, jak jsem říkal, modifikujte pro vaše potřeby, váš segment a váš brand. Ale v principu jde o to, že na konci zákazníkovi řeknete, že se vás nemusí bát kontaktovat znovu, kdyby mu nebylo i tak přes tu vaši odpověď cokoliv jasného. Ono se totiž poměrně často stává, že budete odepisovat té mamince anebo babičce, to znamená nejslabšímu článku vaší cílové skupiny. Také se o tom bavíme v rámci programu eShop Restart, že tohoto je vůbec jeden z prvních kroků, které si musíte definovat, ten nejslabší článek vaší cílové skupiny. A i když si budete myslet, že jste danou otázku nebo ten dotaz právě pro tohletoho zákazníka nebo tomu zákazníkovi vysvětlili nejlépe, jak jste mohli, tak právě tomu nejslabšímu článku vaší cílové skupiny může být i tak stále něco nejasné a často se těm lidem už to není příjemné se vás znovu dozeptávat, protože si připadají tak trošku hloupě a nakonec místo toho, aby se dozeptali a danou věc u vás pak ve finále nakoupili, tak se nezeptají a jdou se podívat ještě na jiný e-shop. Tomu e-shopu ten druhý dotaz nakonec napíší. Jim už to tak nepřijde v úzovkách hloupé, protože tam nepsali ten první dotaz. A ve finále to koupí nakonec trochu paradoxně i díky téhleté skutečnosti v hodně případech u vaší konkurence. Vy jste to víceméně odřeli, ale tím, jak jste to nedotáhli do zdárného konce, tak díky téhleté maličkosti to nakonec může skončit přesně takhle, že zákazník nakoupí tu věc úplně někde jinde. No a to je škoda. Jenže právě touhletou v úzovkách kouzelnou větou naopak docílíte velmi jednoduše toho, že tohoto zákazníka víceméně rovnou vyzvete a řeknete mu hej, vůbec se nám neboj znova napsat. My jsme tady od toho a všechny ty další otázky ti rádi odpovíme. Naopak, napiš nám je. My chceme, abys byl před nákupem sám přesvědčený, že si vybral tu nejlepší variantu a se zbožím pak budeš maximálně spokojený. Tou druhou hlavní výhodou tohleté takzvaně kouzelné věty, krom všech dalších benefitů je to, že vás výrazně odliší od všech dalších e-shopů. Jak to ve většině případech chodí? Zákazník má nějakou otázku nebo ho něco zajímá a aby se k němu dostala odpověď co nejdříve, tak ji vezme a úplně stejný dotaz pošle nejenom vám, ale třeba i dalším, řekněme, 4-5 e-shopům a čeká, kdo mu odpoví na ten dotaz nejrychleji. No a vy, pokud tomu zákazníkovi na jeho dotaz odpovíte detailně a pořádně, jak jsme si říkali už v rámci předem připravených šablon těch odpovědí, odpovíte mu zároveň rychle a na konci e-mailu budete mít tuhletu hlavně kouzelnou větu, tak díky tomu detailu, tahle maličkosti, krásně a přesně zacílíte na zákazníkovi vjemy a emoce. Já nevím jak vy, ale já, pokud mi někdo řekne, hele, pokud budeš mít jakékoliv další otázky, cokoliv tě napadne, napiš mi to. Já ti opravdu chci a rád ti odpovím na všechno, co tě napadne. Od toho tady konec konců jsem. No tak já nějak tomu e-shopu prostě víc věřím. Už jenom proto, že mi tohoto prostě nikdo ještě zatím nenapsal a cítím z toho zároveň, že kdybych měl náhodou nějaký, jakýkoliv problém, tak se na ten e-shop můžu spolehnout tak trošičku víc, než na ty ostatní. Nevím, nemůžu si pomoct, prostě to tam cítím. Jo? Moje podvědomí mi tak trochu říká, hele, kup to tady. Tahle jednoduchá věta je víceméně věc, která vás nic nestojí, ale funguje skvěle. Můžete si ji úplně jednoduše nastavit, aby byla přímo pevnou součástí vašeho podpisu, který se nakonec e-mailu vkládá, jak jsme si říkali, automaticky. Přesně takhle to máme nastavené my. A na konci pak můžete ručně už jenom modifikovat to slovo tréninkové pomůcky za jakoukoliv jinou kategorii, podle toho, co jste s tím zákazníkem v tu danou chvíli řešili, nebo na co se ptal. U nás, když se zákazník ptá na třeba hokejové brusle, tak jenom slovo kolem tréninkových pomůcek změním kolem bruslí. No a je to, jinak tu větu nechávám úplně stejnou. Začněte s touhletou větou pracovat a uvidíte, jak jednoduše vás dokáže nejenom odlišit, ale také jak krásně díky ní budete získávat tak trošku nefér body navíc oproti vaší konkurenci. Je to detail, jenže detaily rozhodují.
Co říkáte na těch pár tipů z dnešního videa? Myslíte si, že je reálné díky komunikaci začít mít jiné výsledky? Dneska jsme to jenom tak lehce lízli, abych řekl. Ale věřte mi, ono to není nic až tak složitého, jak se to může zdát. Naopak, ty věci jsou často naprosto jednoduché. Stačí ve většině případů zapojit jenom vlastní hlavu a zamyslet se na chvíli nad věcmi, které děláte a jak je dělat jednoduše, efektivněji a výrazně s lepšími výsledky. Vidíte, teď jsem si vzpomněl ještě na jednu věc. Nedávno mi jeden e-shopař říkal, když jsme se spolu bavili v rámci Mastermindu e-shop Restart, což je můj speciální program pro vybranou úzkou skupinu e-shopařů, se kterými vždycky půl roku intenzivně spolupracuji a společně rosteme a makáme na našich e-shopech. Tak to ten e-shopař mi říkal, že když mě začal kdysi dávno sledovat poprvé na YouTube, tak kromě toho, že jsem měl ještě brejle, tak mu některé moje myšlenky přišly docela radikální, někdy říkal doslova prý až moc. No, dneska už se tomu docela smějeme, pokaždé, když si na tohletu jeho historiku a větu vzpomeneme. Ale na druhou stranu je to ale tak. Jednoduše úspěch není pro každého. A buď to chcete výsledky, anebo výmluvy. A pokud chcete výsledky, tak ty věci musíte dělat prostě často jinak. A není náhoda, že 19 z 20 e-shopů není úspěšných. A jestli chcete být ten jeden, co tam zbývá, ten jeden, který je úspěšný, protože to dělá jinak, pořádně, tak jste tady správně. Postupně vám budu ukazovat další a další věci, které vás velmi jednoduše odliší a hlavně které přináší skvělé výsledky. Každopádně napište mi tady dole pod tím videem, jakou pozornost věnujete na vašem e-shopu komunikaci jako takové. A co říkáte na ten úryvek z nové verze programu e-shop Restart? Dává vám to smysl? Hrozně mě to zajímá, proto napište mi to dole v rámci komentářů. Do tohohle toho programu, do nové verze programu e-shop Restart jsem vymačkal úplně to nejvíc ze svých zkušeností. Všechny věci, které tam říkám, stejně tak, jako to bylo v té předešlé verzi programu e-shop Restart, dneska se dá říct, že to je současné verzi, protože ta nová ještě není sestříhaná, zatím je pouze natočená, tak i tady, v téhleté úplně nové verzi 2.0, která jde v řadě věcí ještě dál, je to celé do posledního šroubku o věcech, které jsem si sám vyzkoušel a vím, že nám nejenom pomohly, ale hlavně měli klíčový podíl na tom, že jsme pokaždé, ať v rámci našeho prvního e-shopu, tak i nyní v rámci toho současného e-shopu xtraining.cz, že jsme dokázali se prosadit už na plně obsazeném trhu a nakonec se na něm stát ještě jedničkami mezi těmi všemi e-shopy v tom konkrétním segmentu. A hlavně, že se nám podařilo, daří se nám to kontinuálně, na téhleté pozici prostě setrvat dlouhodobě. Ten klíč je v tom dělat ty věci jinak a dělat je pořádně. To je celé kouzlo. A mým cílem je to, abych vám tyhle ty věci ukázal ideálně na jasných a názorných příkladech a vy jste se v tom dokázali inspirovat a zároveň jste díky tomu postupně zefektivňovali svůj e-shopový biznis a měli jsme u nás, nejenom v České republice, ale i na Slovensku, čím dál více e-shopů, kde budou zákazníci s nadšením a s radostí nakupovat a jejich majitelé budou šťastní, že jim tyhle ty e-shopy budou fungovat. Ono to není nic složitého, je to jenom o tom, to všechno hezky poskládat, jak se říká, do sebe. A nebojte, pokud chcete tím e-shopovým kormidlem pořádně zatočit na správnou stranu, tak to spolu poskládáme dohromady, jakože se Dan Višňák jmenuju. Buďte napříjmu, těším se na vás u dalšího videa, ve kterém budeme ještě trochu pokračovat v tipech v rámci komunikace. Vidíme se u dalšího videa. Ahoj.